Hezký den, milí diváci. Moc ráda bych vám představila něco velmi zajímavého a velmi užitečného, ale nejdřív představím tyto dva pány, pan Daniel a Luděk Fialovi, Dobrý syn den. a otec. Dobrý den, buďte Dobrý u nás vítáni. My se dnes budeme bavit o výjimečném produktu. Ano. Produktu v podstatě léku, léčivu. Já jsem spíš tady v tom směru trošku opatrný. Jedná se o potravinový doplněk. Jedná se, jak my říkáme, o zázračný medy. A hlavní ingredience toho medu jsou vlastně dřevokazní houby. Včera to byly přesně čtyři roky, co mi umřela sestra na rakovinu. Bylo jí 38 let. Do té doby jsme si mysleli, že by to naší rodinu v životě nepotkalo. Tady ta velmi vážná nemoc. Řekl bych, že nás to hodně poznamenalo. Nehledě na to, že dva roky na to nemocnil i můj otec, který sedí vedle mě, na rakovinu taky. Příroda si dokáže poradit i s takhle vážnou nemocí, pokud využijete sílu tzv. dřevokazných hub. Naši předkové nebo předkové našich předků si s touto nemocí dokázali poradit a to konkrétně pomocí například hub, jako je rejši nebo čaga, to jsou v podstatě dvě nejznámější houby, kterými vlastně využíváme. A tyhle ty dřevokazné houby mají e, obrovskou tu vlastnost, že dokážou perfektně podporovat celý imunitní systém člověku. Jo? Což je velmi důležitý. Oni dokážou e, podporovat e, tzv. NK buňky. NK buňky jsou, je to nejčastější druh bílých krvinek v našem těle. A tyto NK bunky jsou považovány za takzvanou první obranou liny e, lidského těla. A oni dokážou rozpoznat, co, co do těla patří a no. co do těla nepatří. No a jestli jsem správně pochopila, vaše sestra bohužel už to nestihla, protože už se k tomu produktu nedostala, ale díky ní jste se dostali vlastně k tomu produktu. Ale vy už jste měl tu šanci to na sobě vyzkoušet. Já jsem také onemocněla rakovinou, jsou to přesně dva roky. Byl jsem operovaný na rakovinu prostaty. Samozřejmě, že jsem neustále pod kontrolou. Od té doby, co můžu říct, zkušenost od té doby, co užívám med, takže chlapy nebo takový ukazatel té nemoci prostaty je takzvaný PSA v krvi. Mm -hmm. Můžu říct, že po operaci jsem ho měl malinko zvýšený to PSA. Dneska můžu říct zcela na rovinu, že mám PSA nula. Byl jsem je to tři týdny na kontrole, na urologii a takže mám osobní zkušenost a mohu jedině doporučit. Teď by si ale diváci mohli myslet, že vlastně eh, tahle tinktura léčí jenom rakovinu nebo je jenom, na, na, nebo pomáhá, podporuje v léčbě, aby jsme byli přesnější v rakovině. Ale vyrábíte vy tři druhy, eh, nebo tři, tři různé druhy tinktury, tři druhy medů ten příběh je postavený, ano, na, na té rakovině. Tak tam to tam vlastně je to největší znát, že jo, tam je to takový největší zásah. Ano. Nejvě... No, ano. Ale uh, můžeme říct po našich zkušenostech, uh, my, jsme ten, my, jsme krátce jakoby, uh, na trhu, se dá říct, ačkoliv ten, uh, ten elixír, nebo jak to nazvat, uh, je na trhu už někdy od roku 2015. Už je to vyzkoušený, spoustu lidí se jako vyléčilo. Oficiálně jsme ten výrobek začali prodávat minulý rok v říjnu. Ty naše výrobky jsme nechali vlastně zkontrolovat státním zdravotním ústavem. Bylo to testované na chloran, fenikl, tujon, těžký kovy, aromatické látky a tak dále. Takže ty výrobky jsou všechny schváleny státním zdravotním ústavem. Máme od nich razítko, to je důležitý. A i za tu krátkou dobu máme x zkušeností s, s našimi klientama, takže to není jenom na tu rakovinu. Těch referencí máme hodně. Máme tři produkty. Máme e, produkt Elix, což je směs těch dřevokazných hub. druhý produkt je Detox, který slouží e, očištění organismu. Je to takový silný antioxidant. Mm, to je ten to malý, malý, že? Ano, to je ten malý a ano. to je směs bylin. Jako, Tam, vždy vždy. E, Hlavní směs nebo ingredience toho detoxu je peliněk, je tam i kurkuma, je tam černý bez. A třetí produkt je v podstatě novinka, nový produkt, a to je v podstatě tento produkt, Elix, který je doplněný o výtažek zvíjačky respektivě ovíč zavíječe voskového. Jo, jo po, po česky. Mhm. Ano, zavíječ mhm. voskového, což pro hodně včelářů je dneska parazit, ale ten ten zavíječ voskový, on žije v plástvech a ten jeho výtažek funguje perfektně na podporu celého mhm. kardiovaskulárního systému. Takže jsme ho nazvali Elix Cardio. Mhm. Takže máme tři výrobky. Co se týče užívání, jestli můžu rovnou říct, tak ten elix, to je tady ten Velký produkt má 900 gramů a je tam zhruba 100 dávek, takže to vydrží na uh, zhruba 3 měsíce. měsíce. Mm -hmm. jo? Denně lžička. Užívá se tak, že denně stačí jedna kavová lžička a ten detox. Tam je 28 dávek. Tím, že on obsahuje ten peliněk, tak uh, nedá se užívat 28 dní v kuse. Měla by tam být přestávka, takže se užívá v režimu 14-28-14, což znamená 14 dní užívání, 28 dní pauza a 14 dní užívání. Je to kvůli tomu tujonu, který může způsobit právě nějaké halucinace mm -hmm. a tak dále, takže je tam pauza. A ten detox, ten čistí střeva od parazitů, plísní? Tak, tak, my říkáme, že to je taková, tak, že to je taková příprava pro ten elix, pro ten větší produkt. A jak říkáte, čistí to od, od parazitů, od bakterií, od virů. A hlavně to čistí ten, ten celý střevní systém. Mm -hmm. Jestli vám nevadí, já se teď rozluším s vaším tatínkem. Aha. Děkujeme za eh, obohacující příspěvek. Děkuji za pozvání. A pozvala by jsem odborníka na houby, pana doktora přírodních věd, jestli se teda můžu pozvat. Děkujeme a držíme palce, ať teda zdravíčko slouží. Děkuji. Děkuji za pozvání a ať se vám daří. Děkujeme. viděnou. Takže dovolte, abych přivítala pana Ondřeje Komarka, doktora přírodních věd. Dobrý den. Dobrý den. vítám. Ondřej Komárek, abych, abych to uvedl, je onkologický pacient, současný onkologický pacient. Je to zároveň uživatel našich elixírů a zároveň je to doktor přírodních věd. A něco by nám tady mohl říct o houbách? No, on je to přirozená, přirozená věc. Vlastně příroda by měla uzdravovat. Huby a jejich vlastně vlastnosti jsou známy nějaké tři tisíce let v Číně a tam vlastně ta přírodní léčba probíhá už hrozně dlouho. To znamená, jejich zkušenosti jsou docela, docela hluboké, i když v podstatě z pohledu současné vědy nejsou celkem popsatelné, protože my vlastně nevíme, jaké působení nebo které látky tam vlastně působí, přestože, přestože, ta znalost těch hub pokračuje dál, hlavně, hlavně z pohledu jako evropské nebo světové vědy, tak vlastně těch látek a těch hub je obrovské množství a vždycky, když něco rozeberete na jednotlivé součásti, tak nikdy nepoznáte, jak to působí dohromady. A tady vlastně nastupuje spíš ta empirie, ta schopnost vlastně ty houby nějakým způsobem namíchat, nějaké dát dohromady a e, zjistit vlastně empiricky, jakým způsobem by to mělo fungovat. My sice můžeme vycházet z té čínské e, literatury nebo tý, z té čínské e, znalosti, ale jednak čínština není úplně e, všeobecně známý jazyk a za druhý e, spousta vlastně receptů a těch, těch postupů, hlavně třeba pro extrakci těch hub nebo pro extrakci těch, e, speciálních látek, tak ty jsou vlastně tajemný tajemstvím a v Číně, v Číně velice si to hlídají, aby, aby vlastně tyhle informace nevypustili. Nicméně u nás žije spoustu hub a ty houby se dají využít a v současné moderní době i se spoustu hub dováží, to znamená takové ty základní klasické houby, které které uh, se pro léčbu používají, tak ty je možno vlastně buď dovést z Číny nebo i uh, pěstovat částečně tady. A může se ptát, kolik obsahuje ten velký elixír hub? Zhruba uh, druhů? Ten, ten velký elixír uh, obsahuje zhruba pět druhů hub. Mm -hmm. uh, my je také uvádíme, ovšem uh, už jenom poměry uh, těch hub a podobně, ty, ty zůstávají zase zatím, uh, jak bych tak řekl, utajené i z pohledu našeho dodavatele nebo respektive výrobce toho pána na Slovensku. Takže si dokážu představit, že hlavním obsahem je čaga. Největším procentem. Uh, Největším procentem. Čaga, rejši, rejši. ústřičná, houba, také. To jsou takový ty nejznámější houby. A také ano. Tak jenom, jak tady říkal Ondra Komárek o čínské medicíně, jak se tady bavil, tak mě napadlo to doplnit. Já jsem nedávno četl takový článek o houbě rejši a říkalo se, že právě houba rejši je houba nesmrtelnosti. Ano. A to bylo z toho důvodu, že už před zhruba 4000 lety, když někdo našel tuto tu houbu, tak ji musel odezdat královi, ano. protože bylo vyzkoušené, že pokud král vlastně užíval tuto houbu rejši, tak se dožíval déle. Takže bylo zakázané vlastně užívání medů, teda užívání hub hub reishi, mohl to jenom vlastně užívat král. Aby byl starší, než jeho podaný. Tak. <laughs> Dobře, a taky tam teda taková nevhodná kombinace hub a vy jste si to určitě vyzkoušel i sám na sobě, protože... Já jsem si to vyzkoušel, ale je pravda, že v kombinaci třeba s mojí nemocí nebo s chemoterapií, je to trošku problematický, protože ve chvíli, kdy dostáváte nějakou chemoterapii a tak dál a podléháte nějakému vyšetření u těch lékařů, oni sledují váš zdravotní stav a teď se vlastně ho snaží jakýmkoliv způsobem udržet na nějaký úrovni, aby, aby to bylo všechno v pořádku a snesitelné, tak tak je velice složité, pokud k tomu přidáte nějaké byliny nebo přidáte k tomu třeba právě ty výtažky z těch hub, jak si popsat nebo přesně jako vyčíslit, jaký efekt to na vás má. Na druhé straně se dá říct, že v podstatě ze začátku ta chemoterapie je mnohem Náročnější pro ty pacienty než postupně, když už ten organizmus se nějakým způsobem přizpůsobí nebo nějak si na to zvykne. Ale v celku použití těchto příprav, přípravků rozhodně nějak zjednodušuje vlastně trávení, zjednodušuje to rozhodně, rozhodně nějakou rovnováhu v těle. A umožňuje to vlastně člověku i v době té chemoterapie nějakým způsobem ty, ty následky snížit nebo vlastně důsledky té chemoterapie srovnat do nějaké snesitelné míry. To znamená, že třeba v případě chemoterapie se vám ztratí chuť k jídlu, ale pokud používáte ty medy s, to, s těma výtažkami, tak ta chuť se vám vrátí třeba. To se vám stalo. To se mně stalo třeba mm -hmm. konkrétně. Mm -hmm. e, další věc je, že samozřejmě takové ty e, problémy se zažíváním, e, to znamená, v podstatě se vám m, různě střídají, střídají periody, kdy, kdy e, je složité... E, e, používat toaletu a kdy ne, nebo respektive mm -hmm. s ní střídají se vám zásky průjmy a tak dále, tak, tak v podstatě tohle se, tohle se vlivem, vlivem, těchto preparátů nějakým způsobem normalizuje. Není to tak, není to tak jak bych to řekl, náročné. <laughs> prostě je to elixír. No je to elixír, věc, i s, je. Jistým způsobem to pomáhá vlastně jakoby, uh, srovnat rovnováhu v těle. A já za mě, za, mě, teda se domnívám, že moderní medicína se vrhá na, na, to řešení toho problému jako takového jednoho konkrétního. Samozřejmě, že dělají všechno pro to, aby vám zastavili rakovinu, aby vám, aby vám prostě tu rakovinu nějakým způsobem vyléčili, ale nehledí se tolik na nějaký, celostní, nějaký celostní stav toho organismu, aby zůstal v rovnováze a aby to no. nějak bylo i jak bych to řekl snesitelné. Nechci říct, nechci říct, ideální, ale aspoň aspoň aby to mělo nějakou snesitelnou formu. Máme hodně dotazů. Jestli to můžou i cukrovkáři? Ano, vlastně to obsahuje hodně cukr, med. Přesně tak. Je to kondování v medu, že? Med je med je cukr, takže můžou užívat, ale u těchto vlastně jakoby zákazníků doporučujeme tu žičku toho medu nejíst přímo do pusy, ale rozmíchat do nějakého nápoje a popíjet po douškách. Minulý týden jsem měl zrovna zkusku s jednou naší, naší zákaznicí, která má diabetes stupen 1, to znamená, že už si píchá inzulín a ta dokonce užívá dvě žičky denně. Dopoledne se dává detox, odpoledne ten elix a ta hodnota toho cukru je naprosto v normě. Jo, takže cukrovkáři, ano, můžou, ale popít. Ne přímožičku do pusy. E, ještě bych se tady vrátil k té technologii samotný, Co by tu možná mohl Ondra říct? E, jak vlastně získáváme ten extrakt e, z těch hub? Tak jestli by si mohl Ondro jo. říct. E, v podstatě z těch hub ten extrakt, který se vlastně používá, který má ty ty léčební nebo respektive účinný látky v sobě, tak je poměrně nedostupný v těch hubách, které se jen tak volně nazbírají v přírodě, protože houby mají dost silnou pektinovou buněčnou stěnu a dost těžko se jak si ten, ten extrakt dostane vlastně do, do těla. A to je hlavní důvod, proč vlastně my používáme do těch medů především extrakty z těch hub, a ty extrakty ovšem je velice komplikované získat. To je jedna část té technologie, jedna část té technologie je poskládat ty houby k sobě, aby měly správné, správnou jaksi, skladbu, ale druhá ta část té technologie je vlastně izolace těch látek z těch hub. A Vzhledem k té historii vlastně té firmy i získání těch informací, tak ta původní technologie vlastně pochází z té Číny, kdy ten náš vlastně předchůdce procestoval půlku světa, ale dostal se vlastně do té Číny, kde se naučil tu extrakční metodu. To znamená, že se stává se to asi ze sedmi nebo z osmi kroků a jsou tam velice, velice uh, i docela drsné, drsné, metody, jakým způsobem se ty extrakty z toho dostávají a nakonec, nakonec vlastně vznikne, vznikne jako vlastně čistá látka, která se potom dává do těch medů. Uh, má to dvě výhody. Jednak, jednak uh, Jedna ta výhoda je ta, že uh, ta účinná látka je tam v takové koncentraci, kterou my si uh, umíme namíchat. Není to tak, že bychom tam dávali nějaké množství, ale víme přesně, kolik tam dáváme. Uh, ta extrakční metoda v tuhle chvíli má asi 95% účinnost. Takže uh, my víme, že nám z tom zbytku, který zběde z, z té extrakce, už zbývá jenom velice malé množství té, té účinné látky, to znamená. Uh, ta účinnost je poměrně dobrá, a e, vlastně druhou, druhou tou výhodou je to, že e, pokud by tam byly nějaké látky, které by mohly zhoršovat e, ten efekt těch látek, tak e, ty jsou vlastně tý, během té extrakce odstraněny z té, z té, při, té při tom technologickém postupu. Jen tak pro představu, e, váš extrakt, a třeba když si koupím v lékárně tabletky s rejší houbou, mm -hmm. e, je to asi rozdíl, že? No, tam je rozdíl podstatný. Píše se, že v té rejší houbě, která je v tom, v tom, léku, z té lékárny, pokud je tam původní houba, tak má účinnost nějakých od 12 do 35 když to ten náš extrakt je čistý. To znamená víceméně Nechci říct stoprocentní, ale 90% účinnost tam bude. Samozřejmě se to týk, se jedná také o to, jakým způsobem se užívá ta látka. A já jsem zjistil, že asi mnohem účinnější je to popět, rozpuštěné pomalu přes den. Vlastně my, my upíjíme ten, ten, ten met rozpuštěný v tom čaji nebo v nějakém dalším, dalším nápoji. A tím pádem vlastně... Tělo dostává soustavně nějakou minimální koncentraci, která je vlastně ideální. Ale samozřejmě je klidně možné používat to, nebo užívat to jako ráno a v poledne po jedné lžičce nebo něco podobného pro lidi, kteří, kteří třeba netrpí tou cukrovkou nebo pro zdravé lidi. A důležitá poznámka, kterou jste zmínili v zákulisí, že se to nesmí dávat do horké vody, že se to tím ničí. Aha. Jistě tam jeste post... vás si do uvařit čaj a teď se tam chce dát tu lžičku, že by to byla velká škoda, že to třeba má nějakých 90 stupňů. Ano. Ta, ta, ta voda, ano. že by to byla velká tak škoda. Obecně se říká, že o medu, že se no, nemá samozřejmě. dávat do vařícího čaje ano. nebo vařícího nápoje vůbec, takže doporučujeme do nápoje do 40 stupňů. Uh -huh. jo? Nejde tak o ten extrakt jako takový, ale o ty účinné látky toho medu samotného. Jo? Člověk je on ještě rozdíl mezi klasickým medem a tím biomedem, co používáme my tam je skoro dvojnásobná dávka těch účinných látek v tom samotném medu. Jo, takže určitě doprodičujeme do 40 stupňů. A tím, jak tady říkal Ondra, že je lepší to popíjet, tak je to z toho důvodu, že potom ty účinné látky se dostanou do celého lymfatického systému. Tím, že to popí vlastně mm -hmm. on po douškách, nehledě na to, že on, Ondra je sám onkologický, onkologický pacient, tak i pro něho to je lepší. Mm -hmm. jo? Existuje nějaké předávkování? Spotkali jste někoho, kdo, kdo třeba zatím jednodenně sběračku z... no, zatím, zatím jsme nepozorovali a myslím, že ani uh, nikdo tohle z toho jako neskoušel. Uh, a musím říct, že naše dávkování, nebo respektive ten předpis, podle jaký, jakým by se to mělo užívat, je uh, poměrně citlivý v tomto, v tomto směru. Aha. Opravdu ta jedna nebo dvě lžičky denně uh, by neměly způsobit žádné problémy. Mám, mám, jako zákaznici, která mi volala po měsíci a půl, že už jí došel ten med, který má, mít, který má vydržet tři měsíce. Volala mi po měsíci a půl, že už nemá, tak jsem se ptal jako důvod, jestli jí s manželem třeba každý si dává jednu žičku. Ona říkala, že ne, ale že místo malé žičky bere polívkovou žici. Já jsem říkal, že to je jako zbytečný, že stačí ta jedna kavá Ten extrakt je tak spočítaný, nebo to množství toho extraktu v tom medu je spočítaný tak, že pokud si dáte tu jednu kavoužičku, tak to obsahuje dostatečné množství těch účinných látek pro to, aby to podporovalo tu přirozenou imunitu. Asumím. Takže předávkovaného nikoho zatím nemáme. Mám tam i zákaznici, která neudělala pauzu v tom detoxu. Jo, jak jsem říkal, že se má brát 14 dní, pak měsíc pauzu, pak zase 14 dní. Brala ho v podstatě v kuse a žádný halucinace neměla, žádný vedlejší příznaky nic. Takže Dobře. zatím nemáme žádnou negativní ano. informaci, že by se někdo předávkoval. A jak jste naznačili, že se to dá brát v podstatě celý rok? Ano, doporučujeme to brát stále. Kromě toho detoxu, bavíme se o tom elixu. Ano. S tím, že doporučujeme po roce udělat týdenní pauzu po dvou letech udělat dvou týdenní pauzu, ale mělo by to brát stále jako prevence. Jo, neznamená to tak, že máme, říkám, několik zkušeností, některý naši zákazníci, ať mají jakýkoliv problém, tak u někoho se to promítne po týdnu, nějaké zlepšení u někoho po třech měsících, u někoho třeba až po půl roce. Každý ten organismus je jiný, každý tělo je jiný, každý má jinou imunitu, jiný trávení, takže to je hodně individuální, ale ten velký produkt, ten Elix, doporučuji brát v podstatě už stále. A když se to přepočítá, ono to ani nevýjde na tolik peněz. Přes 600 měsíčně to je... V přepočtu to vychází na 20 ano. korun denně. No. Jedna lžička. Co by člověk no. neudělal pro zdraví. Přesně tak. Pánové, a co na závěr? Myslím, že jsme o produktu řekli snad maximum. Ono by se dalo ještě dlouho mluvit, ale ty hlavní informace jsme, doufám, podali tím, že se nám ozývá spoustu lidí a mají, ty příběhy jsou fakt hodně různorodý, volají nám jako spoustu lidí, že řeší s náma jejich problémy, tak chtěl bych říct, jako, že nejsme lékaři, to, co prodáváme, je v podstatě potravin doplněk. My můžeme jenom vycházet ze zkušeností, které máme, a občas se stává, že i ty lidi propuje mezi sebou, který mají třeba stejný problém nebo podobný problém a ty zkušenosti si říkají mezi sebou. Takže i takovéhle možnosti máme. No a když bude mít dokoliv zájem si produkty objednat? Kdo by se chtěl objednat, tak může přes link, který je pod vaším videem ano. a získá tím vlastně váš zákazník nebo uživatel 300 korun slevu. I hned oproti ceně, která je na našem webu. Já bych vám chtěla moc poděkovat um, za váš uh, příspěvek, nejenom teda v rámci videa, ale hlavně za, za ty úžasné věci. Jo. A přeju vám, ať se vám daří, ať uh, takových produktů je ještě víc. Já si myslím, že sotva stačíte vyrábět, protože je o to obrovský zájem. Je o to zájem, zatím stíháme, jsme připraveni i na masivnější výrobu, ale především jsme rádi, že jsme mohli mít tu čest být tady u vás v pořadu a že můžeme šířit ten, ten odkaz toho Juraje a že to doufám pomůže spoustě lidem. Já taky doufám, takže ať jsme všichni zdraví a toto máme jenom jako posílení je našeho orgánu. To Děkujeme. nám všem moc přeju. Taky děkuji. Mějte Děkujeme. se vážně. Děkujeme zkrát. Naschle.